Krásný den, moc vás zdravím. Mám pro vás báječnou novinu a ta je, že už jsme vyhlásili jak regionální, tak celorepublikového vítěze. V letošní anketě, ale i roku 2021, hlasovalo 8800 lidí. Moc vám děkujeme, jste báječní, že jste navštívili naše stránky www.alejroku.cz a vyplnili hlasovací dotazník, protože i to zabere trošku času. Takže vám z celého srdce děkujeme, protože vítěznou alejí, tam tadadá, se stává Klokotská alej z městské části Klokoty v Táboře, takže posíláme obrovskou gratulaci do jižních Čech. Je to nádherná lipová alej, na které se nachází i křížová cesta. Pokud budete chtít, můžete si tam udělat výlet, protože jak jistě víte, je to náš a váš letošní favorit. No a my už se na vás těšíme v příštím ročníku. Mějte se krásně, určitě vám s naším týmem Alej roku anebo s námi s patrony dáme vědět, takže můžete posílat vaše fotografie. Už teď se klidně chystejte. Tohle soutěž je překrásná, protože dává vyniknout naší přírodě, našim krásám v České republice. Mějte se krásně a obrovskou gratulaci do jižních Čech. Mějte se!